přátelé Rabasové galerie a Domu dětí a mládeže v Rekovníku. Já vás vítám na slavnostním zahájení výstavy k 65. výročí existence Domu dětí a mládeže v Rakovníku. Dům dětí a mládeže v Rakovníku je stejně starý jako já. Takže my jsme u toho, když to začínalo, nebyli. Ale bylo tam určitý rozhodnutí pro rakovnické děti vymyslet, jak trávit volný čas. Ať už to byla činnost odborná, my všichni jsme byli zapojeni do kroužku pana Laňky, protože všichni jsme měli rádi rybičky a hady. Tenkrát tam teda nebyl had, tam byl blabor, jako jediný. A taky by hodně se věnovalo sportu, turistice, jezdilo se na hory. Velmi jsme taky uvítali to, že tam byl fotografický kroužek, protože málo to jsme měli na zvětšovák a na jiné technické vybavení, tak jsme si chodili do Pioníráku dělat fotky. Já bych dal ještě slovo paní ředitelce, paní Zdeňce Jirkové. Tak pan Zoubek většinou zaspomíná na začátky ve vile na Spravedlnosti v Beránkovic vile, kde jsme sídlili opravdu dlouho, až do 90. let. Pak v rámci restitucí jsme budovu museli vrátit a přestěhovali jsme se do prostor, které vlastně užíváme v současné době. V současné době pořád teda máme přes 70 zájmových kroužků, nejen v Rakovníku, ale i v Novém Strašecí. Další naší činností jsou soutěže, to si tady potom můžete přečíst. Tradiční akce, jako je Drakiáda, Masopust, Olympiáda základních škol. Pokrýváme vlastně spektrum všech činností, jak je to sport, kultura, technika, všechny oblasti. A jednou z činností vlastně je ta zájmová činnost. A my bychom teď chtěli vám ukázat, že u nás v Domě dětí máme teda zájmový kroužek kytary, který vede tady Maruška Círová. A pak tady máme zástupce dramatického kroužku Ještěrák, který vede Tomáš Doležel s manželkou. Takže taková malá ukázka z jejich činnosti. Jak se tak dívám, už kajte jívám, takhle ti lajte, ty hudba pěkně hrají. To tam je báto, a vypadá to, že přijde jaro, přijde, bude zase mám. Potkal jsem na spolu na jelonový kůze, šla buď to ze školy, anebo z nějaký zkůze. Tak jsem jí požádal, až vrvodím, taková nostalgická písnička, protože Dům dětí a mládeže otevřený 1. května, jo, 1952. Takže proto jsme vybrali takovou tu písničku, že už teda to jaro je pryč a že bude ten máj, kdy to vlastně bylo otevřený. Proto jsme to vybrali. Daniela Fischerová, tajný noční ples. Noc je temná, maj tmoucí, tou tmou mocí jdou dva brouci. Tichonce a bez hlasu, šinou si to do klesu. Hlouby noci, hlouby lesa, tajný spolek pilků klesá. Dlouhým lesním paloukem, hopkuje brouk za broukem. Pak ples skončí, zem se slehne, ani stéblo už se nehne. Kde jsou brouci, kdo pak ví? Tmoucí tma už růžový. A teď si poznáte, co že děvčata zahrají s chlapci.
Květem. No, a je to vlastně na ukončení a poděkování tady všem, kdo připravili tu výstavu. Ale největším pamětníkem je tamhle vaše klenka. Takže ještě by vám něco řekl ze svých vzpomínek na Dům dětí a jeho začátky pomalu, takže on to asi skoro, pokud si to pamatuje, tak to pamatuje. Já mám na to právo. Taky děkuji. Já jsem vůbec ale je to 65 let, co v Domě dětí, tenkrát v Domě pionýrů, na hořečním schodišti se sešla banda ošátkovaných pionýrů, stroje a dole pod schodama stál taky dnešní 10letý kluk, a to jsem byl já. Do toho Domu pionýrů jsem vlastně chodil hned od prvního roku, co byl otevřen. Začal to tím, že mě zaujala stavba letadel, tenkrát tam byl pan Jiří Matějka, který s námi velice pečlivě vždycky promít každou práci, a když jsme ji udělali špatně, začal se dělat znova. Byl to jeden z těch lidí, který mě naučil, když se něco dělá, tak radši pořádně, protože když to není pořádný, tak to jako když se nic nedělá. Pak jsem tam nějaký čas už nechodil, a pak jsem se vrátil jako externista. Za to můžou mít takový první členové kroužku vlastní jménež Honza Meissner a Honza Týče. Ty tady měli totiž teroristický kroužek v tom Domě pionýrů a ved ho Jiří Macku, to byl redaktor rozvoje. A ten odešel někam do Prahy, do nějakého záhodního časopisu, a zůstali tam tři osvěžený kluci a asi pět terárií a každá terárií s nějakýma želvama. Teďka paní Cívková, to byla taky taková jedna z těch dobrých duší, která nás provázela vlastně celou až téměř do důchodu, ne do své smrti, ale dlouho nás tam provázela. Tak paní Cívková říká, ale ty nemůžeme vyhodit, s těma musíš něco dělat. Já tam přišel a představte si, oni tam měli hada, oni tam měli užovku. Já jsem se potřál, pak jsem zjistil, že tam je žába, kterou oni berou do ruky, já jsem vzal jedno a potřál jsem se zase. Pak mě to poznamenalo na 3/4 života. Takže jsem tu herpetologii nakonec dělal i profesně a můžou za to právě tyhle ty, tahle ta parta kluků. No, bylo to báječný, tenkrát nikdo nechoval, bylo vlastně jedno zařízení exotické plazy, a to bylo v klubu Třeboně. My jsme byli kluci, a protože jsme byli nejblíž Praze, tak nám dost často jezdil štáb televizní a natáčel pro děti a pro mládež u nás filmy. Paní redaktorka Veronika Tumířová, ta natočila asi 30 reportáží a vysílala to v rádiu a vysílali se opakovaně, protože se líbili vždycky o přírodě a bylo z toho slyšet nadšení těch mladých lidí, hlavně těch kluků, kteří lovili motýly a přiběhli vždycky k nám. Říkali, my jsme chytli kudlanku. Nemůžu ani říkat, kolik lidí si vybralo své povolání díky tomu, že chodilo do našich kroužků přírodovědeckých. Máme tam dva doktorandy, máme tam mikrobiologa, máme tam majitele chovatelské stanice hmyzu, který rozváží hmyz po zoologických zahradách v střední Evropě. Tohle všechno byly lidi, kteří byli z Rakovníka, z okolí Rakovníka, a uplatnili se i povolání. To je to všechno, co jsem chtěl povědět. Tak já vás... Já moc děkuju Vaškovi Laňkovi za vzpomínky. Ono to není jenom účastníci kroužku, oni jsou účastníci veškeré činnosti a hlavně i táboru, který vždycky na nás padnou, jak říkal Vaše. A nejhezčí tady vždycky byla hláška tamhle Hanky Opatovy, když prohlásila,
Já měla na táboře tvýho tatínka, bo tak ne, to byl dědeček. Takže jako víme, že už něco pamatujeme. Takže my jsme vám chtěli teďko přiblížit něco vlastně za posledních 5 let, co se povedlo Domě dětí. Jeden z nejúspěšnějších našich kroužků jsou samozřejmě Lentilky, country taneční soubor dětský, který opravdu slaví úspěchy na mistrovství světa. A v současné době velké úspěchy slaví i rybářský kroužek, co jsme moc rádi, protože si myslím, že pro ty kluky je to zase úplně něco jiného zaměření, nemusí to být jenom fotbal. Takže děkuji ještě panu Zoubkovi za úvodní slovo a Rabasově galerie za to, že nám umožnila tuhle výstavu a můžete si prohlídnout, tam si nabídnout drobné občerstvení a klidu si prohlídnout a Marušce moc děkuji za ukázky a Tomášovi taky. Marušce, děkuji.